Mercedes. Asi každý zná tuto prestižní značku luxusních automobilů. Německé vozy s charakteristickými stříbrnými šípy ve znaku, u jejichž zrodu stály páni Gottlieb Daimler a Karl Benz. Kde se ale vzalo jméno Mercedes? Budu vám vyprávět příběh o Mercedes Jelinek a jejím otci Emilovi. Příběh 11-leté dívky s českými kořeny, která dala jméno automobilu Mercedes. Historie prvních automobilů se začala psát koncem předminulého století. Na počátku stály převratné vynálezy pánů Daimlera, Otta, Benze nebo Maybacha. Právě oni zkonstruovali první motor a první vozidla, která už nepoháněly koně. Stejně významná však tenkrát byla i odvaha nadšenců, kteří se nebáli do takových povozů usednout. Když Berta Benz bez vědomí svého manžela vytlačila v roce 1888 ze stodoly jeden z prvních předchůdců dnešních automobilů, aby se tajně vydala za svou matkou, musela mít pro svou více než 100-kilometrovou cestu ohromnou odvahu. Bez této její první dálkové cesty by však svět automobilů nebyl takový, jak jeho známe dnes. Ještě významněji ovlivnil vývoj automobilů jiný nadšenec, Emil Jelinek. Už podle jména je patrné, že Emil pocházel z Čech. Přesněji řečeno, Emilův otec Adolf Jelinek, významný židovský rabín, pocházel z Drslavic u Uherského Hradiště. Rodina se přestěhovala nejprve do Lipska, kde se narodil syn Emil, a následně do Vídně. Přestože pocházel Emil z rabínské rodiny, ve škole příliš neprospíval. Vystřídal několik škol a rodičům dělal velké starosti. V roce 1870, když mu bylo 17 let, poslal ho otec do Čech jako úředníka k jeho západní dráze. Ani tam však dlouho nevydržel. Po dvou letech dostal výpověď za organizování nelegálních nočních závodů lokomotiv. Na toho v roce 1872, tedy v 19 letech, poslal otec do Francie a poté na diplomatické zastoupení Rakouska-Uherska v Maroku. Seznámil se tu se svou budoucí ženou a stal se vicekonzulem marockém Oránu. Zároveň začal pracovat pro francouzskou pojišťovnu, která ho v roce 1884 vyslala zpět do Vídně otevřít novou pobočku. Ve Vídni se oženil a roku 1889 se mu narodila dcera Mercedes. Začalo se mu nebývale dařit a sám to dával do souvislosti právě se svou dcerou, protože jméno Mercedes ve svém významu znamená milost či požehnání. Finančně na tom byli tak dobře, že zimy trávili v Nice na francouzské riviéře. Tam se i postupně přestěhovali a Emil tu velmi dobře zapadl do společnosti mezinárodních biznismenů a místní aristokracie. Rychle se stal generálním konzulem Rakouska v Nice. Emil Jelinek byl svým způsobem vizionář. Natknul se pro vznikající první automobily, nichž viděl vynález, kterému patří budoucnost. Již v roce 1897 podnikl cestu do Stuttgartu, aby navštívil továrnu Daimler a objednal svůj první automobil této značky. Ale auto dodané v říjnu 1897 s maximální rychlostí 24 km za hodinu bylo pro něj příliš pomalé. Požadoval 40 km za hodinu a objednal se další dva vozy. Začal je propagovat a prodávat, zejména ve vyšší společnosti, a byl nadmíru úspěšný. Od roku 1899 se účastnil tradičních automobilových závodů v Nice, kde závodil pod svým pseudonymem Mercedes pod jménem své 11-leté dcery. Jméno Mercedes se rychle stalo v tehdejších motoristických kruzích pojmem. V počátcích se název odkazoval na tým a řidiče, nepředstavoval ještě automobilovou značku. V začátku roku 1900 uzavřel Emil Jelinek se společností Daimler Motoren Gesellschaft dohodu o novém automobilu. Bylo rozhodnuto použít Jelinkův pseudonym Mercedes jako název automobilu. Kromě toho bylo dohodnuto, že bude vyvinut i nový motor nesoucí název Daimler Mercedes. Jelinek stanovil přesnou specifikaci pro nové auto s tím, že nechce auto pro dnešek ani pro zítřek, ale auto pro pozítří. Definoval tenkrát parametry, které tehdejší vozy bez koní posunuly do nové éry. Široký rozvor zajišťující stabilitu, motor uložený přímo na podvozku, nižší těžiště, elektrické zapalování. Pro vytvoření takového automobilu investoval Emil Jelinek 550 000 marek, což byla na tehdejší dobu ohromná suma. V dnešní době by taková částka představovala asi 3 miliony euro, tedy téměř 100 milionů korun. Zároveň si objednal hned 36 takových automobilů a následně ještě 36 dalších. Wilhelm Maybach nový vůz konstruoval v roce 1901. Mercedes-Benz 35 HP ohromil automobilový svět. Dodnes se o něm hovoří jako o prvním moderním automobilu.
Emil Jelinek s ním ten rok vyhrál závody v Nice ve všech kategoriích a dosáhl neuvěřitelné rychlosti 60 km v hodině. Ředitel francouzského automobilového klubu Paul Meillant tehdy uvedl: "Vstoupili jsme do éry Mercedesu." A po něm to začaly hlásit noviny po celém světě. Emil Jelinek si ve věku 50 let v červnu 1903 v euforii z úspěchu změnil své vlastní jméno na Jelinek Mercedes. Jak sám řekl, je to pravděpodobně poprvé v historii, co si otec vzal jméno dcery. Od té doby se podepisoval jako E.J. Mercedes. Díky ohromným úspěchům se stal distributorem vozů Daimler Mercedes po celém světě. Jeho život úplně pohltilo podnikání a většinu času trávil mimo domov na cestách. Jak ale pokračovala 20. léta 20. století, jeho vášeň pro Mercedes se začala pomalu vytrácet. Už ho unavovaly speciální požadavky jeho vysoce náročných aristokratických zákazníků. Začal se stále více věnovat své diplomatické kariéře a stal se postupně rakousko-uherským generálním konzulem v Nice, Mexiku a Monaku. Po vypuknutí války v roce 1914 byl Emil obviněn ze špionáže pro Německo. Údajně ukrýval špiony ve svých námořních jachtách. Ve stejné době Rakušané ze špionáže podezřívali i jeho manželku. V roce 1917 se mu podařilo utéct do Ženevy v tehdejším neutrálním Švýcarsku. Nicméně i tam byl dočasně zatčen. Ve Švýcarsku zůstal až do své smrti 21. ledna 1918. Zemřel ve věku 64 let. A co Mercedes Jelinek? Je to možná ironie, že Mercedes Jelinek nezdílala vášeň svého otce pro automobily. V roce 1909 se ve francouzském Nice provdala za barona von Schlossera. Manželé žili ve Vídni, ale první světová válka na ně, podobně jako na většinu aristokracie, tvrdě dopadla. Po válce opustila svého manžela a dvě děti a provdala se za barona Rudolfa von Weigla, talentovaného, ale chudého suchaře. Věnovala se hudbě a měla velmi dobrý soprán. Zemřela ve Vídni na rakovinu kostí v roce 1929 ve věku 39 let. Byla pohřbená v rodinném hrobě poblíž svého dědečka, bývalého vídeňského vrchního rabína Adolfa Jelinka. Příběh Mercedes Jelinek je především příběhem nadšení jejího otce Emila. Díky své vášni a víře v budoucnost nově vznikajících automobilů dokázal zásadně ovlivnit jejich vývoj. Položil základy značky, která se stala jedním z nejvýznamnějších průmyslových symbolů naší doby. A díky Emilu Jelinkovi můžeme ve značce Mercedes-Benz cítit českou stopu a české kořeny.